Den dětí se ve světě slaví již přes 100 let. Tento den slavíme každoročně s dětmi i u nás ve škole. Vedle našich žáků zveme do školní tělocvičny dětičky z mateřských škol, kde pro ně připravujeme bohatý program. V letošním roce jsme pro tento dětský den zvolili téma večerníček, který přináší dětem pohádky. Každé dítko na začátku obdrželo kartičku k plnění úkolů. Kdo splnil všechny úkoly, získal drobnou odměnu v podobě frkačky a svinovacího náramku. Nakonec každou zúčastněnou mateřskou školu večerníček obdaroval nadílkou v krabici. V ní byly například klíčenky, tušky, číselné skládačky, hopíci, skládací 3D zvířátka a další překvapení. Celkem bylo pro děti připraveno 10 stanovišť, například skákání v pytli, stavění komínu z ruleček, překážková dráha nebo slalom s míčkem na lžíci. Šikovnost pak museli prokázat při chození na chůdách. A nechyběl zde ani slavný klobouk kouzelníka Pokustóna, kde bydleli králíci Bob a Bobek. Do něj se děti trefovaly míčky. Tělocvičně tak bylo velmi živo. Z mateřských škol přišlo dohromady asi 180 dětí. Byly to nejen děti z úpických školek, ale oslavit tento svátek přišly i děti z mateřských škol ze Suchovršic, Havlovic a Libňatova. Aby děti nezapomněly na nějaké stanoviště, chodili společně se svojí paní učitelkou. Jednotlivé úkoly plnili s chutí a nadšením a mnohdy se navzájem i pozbuzovali. Z tělocvičny tak odcházely spokojené děti. Pro Blahovku TV Markéta Trojanová.